Tak jo, já jsem si tady vzal teda tu stabilizaci, plus hlavně tady kvůli tomu dekuporu, k tomu bočnímu, protože já teďkonc udělám asi více trupou raketu. Já použiju tady to, ty nádrže na tekutý palivo. Tady tohle, co jste mě jako viděli dělat, to jsem dělal přes Alt, jo. Když prostě podržím Alt a zmáčknu tady na ten jeden, tak se mi udělá jeden. A když takhle na ty dva nebo tři, tak si vezmu rovnou tři, prostě takový kopírování. A takže já jich tady vezmu pět a použiju motor na tekutý palivo. A tenhle motor má ty stabilizační schopnosti, že vlastně naklání ty trysky do stran, pomáhá mi udržet vlastně rovinu. Tak. A ten poběží celou dobu, ten nám bude pomáhat držet ten směr a ještě to bude přidávat výkon. A já potřebuju, já si jako vemu tyhle ty poční dekupory, co jsem odevřel v té stabilizaci, a dám je také na bok. A dám tam dva, jo? Dva takhle. Jsou tady dva. Tam dáme ty RT5-ky, to jsou motory, které potřebujeme na ten úkol. Tak. Ale bohužel to nám stačit nebude. Určitě. Tak já sem dám ještě ty hemry. Jo, tady RT10 hemr. Tak. A teďko chci, aby tenhle motor běžel od začátku s těma hemrama. Ty potom odhodím. Toto nás někam dotlačí, zapnu RT5-ky, splním jeden úkol, vyletím mimo atmosféru, splním druhý úkol a pak se budu snažit splnit ještě ty padáky. No, teda nevím. Uvidím, no. Moc od tomu nevěřím, že ty padáky se povedou. Uvidíme. Jdeme na to, doufám, že nespadneme jako šut. ZT Zerník. Tak. Jo, to je tření. Ježišmarja, tyjo. No, to nám tyjo motor moc nepomohl. Ne. Ježiš, co se stalo? Jak to? Tak to je blbý tohle. Tak to je blbý. Tak to zkusím ještě jednou. Já si přidám ještě jeden. A přidáme. Jo, já mám i špičku. No tak přidáme špičky. Přidáme stabilizační křidílka. A dáme tam čtyři. Tak, a jenom. ZT, Zenik. No. No tak teď jsme byli zase rychlí až teda. Tak to zkusím ještě jenom resetnout teda. A jak to, že jsme byli tak rychlí, jo?
úkol splněný. Takže je to asi fuk. Prohodit. Vypneme SAS, koukal si vyletěl do vysoko, jo jo, 70 tam bude. Takže to zrychlím. Takže tohle se bude druhý úkol splněný, unik z atmosféry. A je to. Tak, lízli jsme si vesmíru. Super. Tak, a zase se vrátíme do atmosféry. Teď využiju toho, že jsme ještě na to spolu zpátky. Že jsme v řídké atmosféře. A zkusím tady podat všechny reporty, co to bude. Za to budou taky hodně body výzkumu. Crew report. A všechno si schovám. Ježiš, toho je 10, dokonce 7. Zavřeme. Tak. A padáme zpátky. Tyjo. Já mám jako to palivo a to palivo já využiju při brždě. Pořád se tady snažím to držet na tom kroužku s křížkem, to je totiž směr proti směru letu. Kdybych koukal na druhou stranu, ta raketa byla otočena, tak je tam kolečko prázdné. A to by bylo po směru letu. No, ale já si to tak schválně držet proti směru. Tak, na směru F-ko, a teď už začal hořet, zapnu motor. Budeme brzdit a já potřebuji 270 při 11 km. Tak, to je první padák. Super. A druhý padák 260. Je, to jsem pokadil. To jsem pokadil. Já ho můžu useknout, ty vole, to nebude k ničemu. Trošku zapnu motor, aby jsme trošku zbrzdili ten pád. Ježišmarja, to bude na pláži z kopečka. No, to se mi teda sebřeli půlky. Recover, co? Bez pořád máme splněný nějaký úkoly, nějaký science. Tebla 80 v výzkumu, to je úplně super odměna, tyjo, no, za úkoly. Máme 400 tisíc, to je super, tak jo. Tak se uvidíme při příštího videa. Zatím čau.